zápas, zápas bych zhodnotil, hodnotí se mi to trošku ne, že hořce, samozřejmě vyhráli jsme za 3 body důležité utkání, připravovali jsme se na to celý týden, že ho musíme zvládnout vlastně a taky se nám to podařilo, no ale co se týká předvedené hry, připravovali jsme se na to trošku jinak, jsme jich chtěli hrát, chtěli jsme se jinak představit, vlastně bylo to naše druhé utkání na domácím stadionu a chceme ty diváky vlastně přilákat i co se týká pěknou předvedenou hrou a to se nám první poločas moc nevedlo, bylo to takové křečovité, utrápené, nakopávané balony, nemohli jsme se tam dostat, já osobně jsem se necítil nějak dobře. Ty balony se ode mě odrážely, naštěstí jsme si tam pomohli vlastně jednou standardkou a odrazilo se to ke mně a já už jsem se jenom podíval vlastně, Matěšovský tam měl vlastně místo a soustředil jsem se na to jenom, ať to vlastně trefím a to se mi podařilo, takže jsem za to rád 1-0. Mysleli jsme si, že nám to trošku uvolní nohy, ale bylo to ještě víc křečovitější. Druhý poločas jsme si řekli, že je před náma nových 45 minut. Budeme do toho s čistýma hlavama, máme to dobře rozehrané, chtěli jsme to zvládnout, ale opravdu nám to nějak svazovalo nohy, takže bylo to ještě horší. Co na tom bylo horšího, že jsme ve 47. minutě dostali gól, jo, takže to nás psychicky podle mě, nechci říct úplně položilo, ale byli jsme 15 minut s hlavama úplně někde jinde. A říkám, naštěstí jsme tam udělali jednu, když to řeknu, fotbalovou akci, moc jsme jich neudělali, takže tady po pravé straně jsem to dával před bránou, odrazilo se to tam nějak, Frimi si to naštěstí tam našel, vystřelil od tyčky, se to odrazilo, jo, takže to štěstí, co jsme neměli ve venkovních zápasech, v těch šancích, tak se nám to tady naštěstí otevřelo, jo, takže díky bohu za ty tři body a vlastně ve středu proti Zvolenu na to musíme navázat, i když to řeknu lepší předvedenou hrou, nebo když budou ty 3 body a nebude ta hra, tak podle mě to všichni pochopí. Takže tak. No.